Čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu z naší survival série, klasického survivalu, takže žádný módy ani hacky tady nemáme a vítá vás tady Michal a Zekir. Čau tě. Tak jo, a jak jste si jistě přijeli v rohu videa, tak Zekir poprvé natáčí survival klasický, poprvé natáčí tady tu sérii, ani v té minulý nikdy natáčel, takže konečně se mu do toho povedlo přemluvit, vždycky to odmítal. Hej, jasný. No nesnad, vždycky si říkal, že se ti doseká, ten klasický svět. Jo, rozeseká. Tak teď. No. Nič. Tak čo, já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 3. července, 3. na 5 odpoledne a co budeme dneska dělat, to nám chceš říct? No, tak pojďme najít dědinu, protože Goro má nějaké hacky a vědě je. Prej hacky. Jestli chceš, já tě klidně potom taky pošlu. Ten já program. To mám, on že mě to nefunguje, alebo s tím Optifinem se začal Bob něče si tady hovoril. No. Tak čili... Já si už tak pustím souřadnice, abyste viděli, kde jsme, a popřípadně si vyskrinu i souřadnice našeho domu. Načo? Můžu se hodit. Ne. Ale jo. Oni. Tak jo, a tuším, že to bylo někde tam tím směrem. Tak běž. Jinak, pokud byste byli tak hodní a napsali nám, kdy se tady objevily tady ty dva stromy, protože my jsme říkali, že Kiri je úplně zmatený. Ale já vím, že už tady byly minulé ty stromy, to vím. No tak ale jakože... Prostě to taky... Úplně otravněné, to jsou zase dvě stromy. Já mám pocit, že jsme někdy přinesli z té výpravy, když jsme šli hledat ty břízy. Já jsme šli přes hory a tam odtamtad jsme si něco přinesli. No tak ale proč jsou tam? Nevím. A ty jsme chtěli dřevo? Jejich? Kde jsi ty? Tam jsi. Tady za tebou. Tak běž. Řeka. Jdem přes to? A jdeme správně. No mělo by to být teoreticky furt rovně. Pustý vodopády. To se seká? Prasata tam jsou. Jo, prasata, já jsem ti rozuměl, že se to seká. Hustý vodopád tam. Kde? Napravo jakoby. Prší. Tady ne. No, tu ne. Vidíš ten vodopád napravo? Počkej, jestli to dám na 7. A už se ti tady seká. Jo, už vidím. Aha, šugurky. Hory. To zaberím. Kopce. Z té kopce? Jako to tam prší a tu ně, ty vole. Tak já už tak napřed, tamhle to koukám hoří vzadu. Tam byla asi váva. Kde jsi? Tam jsi. Já jsem šel jakoby furt tady podél těch kopců. Jsem si dal 4 junky a zatím to jde v pohodě na 30. Já mám teďka 7 a mám 25. A píše mi to upgrade 128 čanků, jak mám puštěný ty souřadnice. Já mám iba 25 update. Jo. Já teďka 177. Já jim proč takhle, nevím ani co to znamená. Tam není to už, ne, není. Jo, tady je to je hodně velká pouště, tady budeme moct potom pěkně těžit písek na sko. Nemám už tak vzít nějaký písek na sko? Ještě mám půlku lopaty. No jo, půlku. A co to potom? Tak jo. A krumpáče za chvilku odejde. Posledních 28. Já mám 32, ještě mám jeden celý. A jo, já ne. A meč za chvilku, ale to snad nebudeme potřebovat, protože je peaceful. Počkat, tak. Sugarcane zaberím. Tak já když tak vezmu tam ty, co jsou vepředu. Tak, tady je moře. Jdeme vůbec dobře, mně se to nezdá. Zapadli do tej hackerské aplikace. Prej hackerské aplikace. Kaš. Můžu zavřít. No kuň, jakoli jsme to šli. Počkej. Moře to vůbec nesouhlasí. Jaký máš souřadnice? X90 a Z-ko minus 727. X-ko 90, to je kladný? Mhm. A kolik jsi říkal Z-ko?
Minus 727. Ty vole, to jsme. Ty. Tak to už jsme asi podle mě přešli. A jak... Jak jsme to mohli prejsť? Asi o 600 bloků už. Čo? Jo. Je to někdy asi 600 bloků za náma. Povedz mi srdnici, já se tam portněm. Můžu? No. X-ko je 144. No. Y-ko si nevím, kolik si dejde, jestli třeba 70. No. A Z-ko minus 416. Když tak zkusíme najít nějakou další. No, supportujem. A to je hovno také velké. Že jsme tam, poznáváš to tam? Nic, nic. Kámo. O, to prší. Tak se ještě tak... Počkej, jak já tě ještě tak portnu zpátky k sobě. Tě, to nic nebylo. Tam tak zkusíme další. No, tak. Další teďka, když pojeme jakoby podél moře. A povedz mi srodnice, já ti povím, či to tam vůbec je. Dobře. A to chci správně objevit poctivě. Kudy, no, takhle jsme se tam mohli portnout rovnou. No, tak ale já ti povím, či to tam je, či to nepojíme zbytačně. OK, takže minus 160. No. Jdeš zase si vymyslí nějaký Y. Mhm. Máš? No. A minus 512. To už je druhá, ty vole, jestli to nebyla ani tam. Do tretia, oboje před videom jsme. Dobré, mi se to načítá. V vodě. Slyším, jak tam plaveš? Au. Pícha. Jak na kaktu jsem si skočil. Ani to nic nie. To si děláš prdel, že tady nemám ve vesnici. Fakt? Jo. Nic. Tak já už nevím, tak... Ta tvoje aplikace pěkně klame. Preklame, kudy, já jsem vždycky podle ní všechno našel, co jsem hledal. No tak... Tak můžu třetí, že pak už nejím, pak máme prostě prozkoumám a to snad něco najdem. No, můžeš. Takže, minus 192. No. Já se si myslím nějaký Y. No já už mám dávno. A minus 656. Konečně. Máš? Mhm, je to jediná. Tak jdeme tu na pešu, že supportuješ ku mně. Ne, tak já tě portnu k sobě. A půjdeme tam na ty souřadnice, zkusíme to najít poctivě podle souřadnic, jo? Dobre. No, takže to bylo minus 191. Do minusu se jde tady. Minus 192 a minus 656. To dělá koně. Myslím, že to mělo být jenom přes tu vodu. A pak kousíček. Hmm. A ještě, že mám vypnutý ty kapky. Že vidím, jak to jenom dopadá na tu vodu. Že jinak by se mi to těsně lagovalo, teďka to mám docela v pohodě. Mám 4 čanky a mám 24 teraz. Já mám 7 a mám 30. No, ty máš zapnutou vodu. Takže lidi, viděli jste to, až na třetí pokus jsme našli vesnici. Já nevím, proč se nevygeneroval, jestli to je nějaká chyba, to je generaci, nevím. Takže 191. A minus 630. Nebo 50, teďka nevím, počkej. No to stejně můžeme chvilku, teda než se dostaneme na minus stovku. Jo, tady by se fakt dobře těžil písak, tady jo, je hodně. To je dobrý. Další sugar caney. Jestli chceš, já mám 11, tak já tě již tak dám ty svoje ještě. Nemusíš, aha, pumpkin. Jo, tak ten web, ten ještě tuším, nemáme pumpkiny. No, já už ho mám při sebe. No, tak hej. Jsem jak ment, čorka. Takže 190. A počkej, Zetko ti hnedka řeknu. Minus 656, jo už. Hele, tam je studna a vesnice, aha. Tak ona je takhle blíž. To je kovárna. Jdeš do kovárny? No, to jsem už viděl, jak jsem se tu portal. A moje všetko, moje, behaj, tak behaj. Tak ještě řekni, co tam je. No, to vidíš na videu. A to 4 železa, 1 krompáč, iron helma, 3 chleby a 4 jabka. Zaberem tu druhu. Mají tady Marku, mám jim je vzít? No určitě. Okay. Enchanting máme. Já je vezmu. Radní knižnice. Takže, obilí, to jim brát asi nemusím.
To ještě je studna. Tam je ta pouštní studna, taková divná. Za 8 nazví to Emerald, Tady někdo je? Var. Za 10 Emerald od Diamond Pickaxe. A za 11... Krafták už máme. Počkej, tady jenom jeden. Kolik jich tady je? Dva. Traja. Tři, kde je ten třetí? Tam byl. Je tady. Ten je dobrý, ty víty. Rozjet jako obrovskou vít farmu. Kolik máme Mercury? 15. Tak já nevím, ale tady ta vesnice je nějaká malá, neskusíme najít zase další. Aha, tam je studňa taká, ta... No, však jsem říkal, tam je taková ta písečná studna. No a tu někdy byla ta, aj, tu je. Tam je. Ale tady je taková malá vesnice. Zkusíme najít další, mám ti říct další? No. Počkej, dobré. Ty jedinka to byla tady ta. Počkej, tu jsme měli, tu jsme měli, tu jsme měli. Můžu? No. Takže 208. 71 a minus 896 a z jaký důvod šel? Zmizel. Se načítala. Načítá? Mě to zabíjá. Divové. No, mám se naportnout? Kde jsi? Jsem zamrl v stěně a 45 levelů v ryti. Tak já se naportnu, počkej. Kolikže to bylo? Se tam portním znova. Jo. Je tam něco? Stěna. Ti hovím, že jsem byl v stěně. A zase. Aha, já jsem teraz v piesku. Míráš? A tu mám věci všade rozházené okolo. A v pohodě, teď jsi to přežil, ne? No, já mám, že 45 UVO mám v ryti. Kolik máš? Ani jeden. Jaký ne. Jak jsem minule umřel. No já jsem umřel minule. Já 45 UVO vpřel. Goro! No a není to nic. Nic? Ty vole. Tak další. Ale koně mám. Máš koně? Jo, tam je vlastně hezká vedle savana. OK. Jo, teďka je ta vesnice nějak daleko. Počkej, ti ta vesnice úplně někde v prdeli. Teď už tady žádný nejsou v okolí. Ale fakt? Teďka nejbližší je? Počkej. Hodně daleko. Tak víš, jaká je teďka asi nejbližší? No. Jak jsi byl za kamerou na tom ostrově? No. Tak to je asi teďka nejbližší. Ale mám koně. Jo? Jaký? A tu je taky hnědočierný, hnědobělý, hnědý a hnědé mal, ale malý. Potom prasata, ovce. Chceš takhle skrinuj se v zadnice, když tak víme, kdybychom tam někdy chtěli. Hej kamo, tam je čo? To uvidíš pod na video, ty vole. Počkej, jak já se portnu k tobě. Dobré. Ty vole, dobré. Co tu máš? Co kde? Ooo. Hej, tak tady je toho je mrtě, tak to se do screenu, počkej. Tak. Budeš ti potom ten screen poslat? Já to mám těž. Ty jo, nechápu, proč se ty vesnice jako negenerujou, ty jo. Čím to je? Jedi, zkus tam napsat, proč se ty vesnice jako negenerujou. Tak já nevím, tak... Chceš, že tak jsou řadnice, ale ty jsou přes oceán, ty vesnice už. Tak daj. Tak ještě raz zomriem, tak... No, můžeš. Takže... Minus 2000. No. A 16. Portujem, připravím si krompáč, alebo opatu do ruky. Já ti vidím, že jsi furt tady. Ty už se portuješ? No. A zase zomrieram. A jsem v dědině. No. Rovno do domu. Můžu? No. Někde rovno. A další je ta. Továrna. Je tam něco? O, teraz mám dobré lagy. Já taky. Dobré. Jak se tam čítá? Iron chesta, dvě goldy, iron match. Goldy? Dvě železa, 9 obsidianu a jedno jabko. A čestu beru. OK. Tak a jak je tady ta vesnice velká? Tak mají kostel, tak já se upát nahoru. A tam vidím toho s těmi knížkami, takže můžu jim jich zabrat. Jo, tak to se bude hodit. O, tady je pěkný lesík hnedka vedle. Hory tu jsou, ty, tady to je pěkný. Birch, ne, to není Birch Forest. Ty, a tady to je velká vesnice, to se mi líbí. Sem bych potom udělal cestu přes Nether.
Tady to je pěkný. Jestli chceš, tak se sem pojď podívat. Nebo tě mám portnout sem? Ty vole, já tam neskočím. Kam? Nikde. Jo, tady to je fakt pěkný. Takže počkej, já si tady vyskynu ty souřadnice toho. Já jdem vyčkovat ty knížky. Tak já mám vyskynovaný ty souřadnice tohodle. Počkej, tady je možná další s knihovnama, tak čekej. Už mám 42. Knížek? Mhm, ještě jsem tyho minulého. Děleno třema, tak já nevím, kolik to je knihoven. 42 děleno třema, to je kolik? Čekaj, to je 30 a 12, tak to je 1 a 4, takže to je 14 knihoven, nevím, jestli to stačí. No, 15 potřebujeme. Takže ještě jedno. Vyrobí. Ještě jednu vesnici zkusíme. Hustá kývka tady je. Viděl jsi tu kývku? Mhm, to jsem spadl asi dva razy, nebo tři. Dobrý. Jsem tam, přeskočil jsem za 10 upečených ryb, emerald. Já se zkusím pát, hele, tady mají zase mrkve, tak já je zase vyčoruju. A já tu mám. A já tu mám těž mrkve. Ty ale radšej, aj ty. Tady by se i brambory, ty vodě. Jo, mám brambory dokonce, ty, já jsem si neuvědomil. Že tady jsou i brambory, tak dobrý, máme i brambory. Tak já mám 33, 34. Takže já mám 32 mrkví a 19 brambor. Vítím tady nechám. Já tady to je hustá vesnice. Můžu spát nahoře na kostele? Ne. Tak chceš, že tak podívat, jak to vypadá, je to tady fakt pěkný. Co předal kostelník za 7 emeraldů Eye of Ender. Ty to by se hodilo potom do pekla. Ale to velice stojí. Ale tady je kou, tak já si ho vezmu. Tady v tom kopci je kou. Co to dělá na to v pohodě? Je to v pohodě, když tak natáčíš? Mhm. To dneska to je hustý. Hustý díl, co? Líbí. Dneska je to baví. Jdeme vyzkoušet dalšího. Tady je tuším kousíček oce, takže tam bychom mohli, možná mohli dojít ty pěšky. Počkej, já si ti hnedka mrknu, tady dotěžím ten kou. Aj tam kou, more. A prosím tě, máme další 21 kou. Je, počkej, východ slunce ho si vyskrýnu. Potom se kupí to moje video informačně, kolik já mám kovů. Mám tam asi 700 kovů těch bloků. A to ten svět mám týždeň. F2? 1 F2? Tak a mám miniaturu do videa. Já jsem od začátku nenatáčel, lebo to už jako to je první, druhý díl boj. Jo. Víš tam to, no tak... Týždeň mám ten svět. Tak já mám však miniaturu do videa, jsou jaké pěkný screeny, tíž tak potom prče zdíra pošu. Chceš ta další? Mhm. Takže... No on je fakt kousíček odsud. Nedojde tam pěšky? Tak, já to můžeme. Takže... Kudy by tam bola. Podél lesa, hory... No, lenže já nevím, kde si jakože. Já jsem říkal pod kostelem někde u té jeskyně, jak vede dolů. Počkej, hrám že si. Hory, tady potřeba najít řeku. Tady někde měla jít řeka. No to je na druhé straně. Nevidíš řeky někde? Neviděl jsi tam řeku? Ne. Tak to je jednak, to zkusíme najít. Teoreticky to mělo být tady podél toho lesa. Za chvilku, jestli se nepletu, jak by ten les měl skončit, tak měl by být normálně plněný. O, tady je ovcí. Vidím. Ale krávy tady jsou, tady to je hodně. A to jsou ty. Co? A ne. Co jsi tam měl? Nic. Ne, tak řekni. Kde jsi teďka? Co se řekl, to jsou ty. Tady tam si. Planiny, květkové. To bylo iba tak trošku. Jasně. Tam jsou nějaké kytky. Kde jsi? Tu. Já tu jsi. Tak jdem dál? Mhm. A výborně, zatím to jsou asi. Tady končí les. Se mrknu, teď co je tam to. Jo, v pořádku. Ne, můžeš pokračovat. Kdyby ne, dáme si port na souřadnice. A pak si dáme i port na souřadnice domů. Nebo nevím, jestli se ti chce jet přes 2000 bloků široký oceán. Ale jsou tam ostrůvky. Ale není tady to ten Flower Forest? Děsí. Já jsem... Tady.
Tady jsou hodně kytek, to počkej, já se schválně mrknu. Mhm, to bude. Zatím mě to nepíše, jo? Flower Forest, už to vidím. A já si ty květky zoberím, ty vysoké. Mně se páčí. Zkus spíš takový ty šedivý, a když tak zase máme na sklo. To jsou který kytky? To jsou ty nízké. A jo, a který tady je víc? Aha, to je, se mi zdá, že ta. Azure Buet, ano. Azure Buet. To jsou tyto, tu. To jsou tyto. Pozri. Jo, tak já je vezmu tady. Tyhle ty? Mhm. Potom ještě také, co vyzerají jako ty. Dokud tam to dole, při tom strome. Vidíš tam tu? Jo, ty tulipány. Nie, ten tulipán, ale taká... bělo-žlta. Jo, tamta. No aj tie. A tak tam nejdem. A tu je ještě ta. Tak počkej, jak tam jdeme, když už jsme tady. Vůbec, kdy se sem zase dostaneme. O, tam jsou ty peony. Tam po té si těž pojdem. Ty vysoké. Tu já zrajdu. Těším ten krumpáč, ten má posledních 7. Jo, já jsem to viděl. Tak jdem po té peony těž. Víš, jak to vezmeme, že by říkal, když se, vůbec, kdy se sem zase podíváme. Já to jsou... Jestli ještě vůbec někdy. O, ty vole, tu jich je mrtě. Je tady to mrtě, no. Oxide Daisy, či jako. Ty mám si taky? Mhm. Uvajú sa. Oxide Daisy. To jsou taky jako ty... Ty vole, tu jsou tak posaděné v radě. Kamo, kde si? Já jsem tady u toho kopce furt, jak jsme stáli na začátku. Se ti dáš na to oči more? Jo, počkej, tam si, já už to vidím. Mám si tady ty kytky. Mhm. Aha, pojď tu, pozrieť, jak jsou ty tu i pány posaděné. Kaž. Dobře to hra vygenerovala. O, Zekir? No? Myslím si, že mám konkurenta. Nemáš, tam jsou 4. Či kolko. Berí, ne. No však já to beru. Tam a tam jsou ty peony ještě vysoké. A to jsou ještě ty azure. Tady ještě nahoře ta kytka, ne, to je jiná kytka, ne? To jsou ještě ty azure buet. Je to stejná kytka. Je to stejná kytka. Jsem vzal tu třeba na tom kopci. Tady je jedna. Ujvák. To tady toho je. To já si pro jistotu už takový screenu souřadnice. Přece jo, možná bychom se někdy zašli. A to jsou ty peony, ty zoberem. Ani ono je město, co nechcem, to nechcem. Tak když si to nějak budeme o tom potřebovat, mě to jde, já mám plno místa. My jdeme po dědinu a tu květky sbíráme. Tak víš co, když už jsme tady. Je to zoberiem. To tady to je velký. To tu těch tu panou, kámo, pojď sem. Čekej, kde jsi? Já jsem už je zírka takovýho. Tady je kráva. Jo, tam si, už tě vidím, čekej. To je tylko tulipánu. Ty, taková tulipánová úplně. Údolí. Já to berem ty light grey, nefarbivo. Jo, já taky. Já beru ty light grey a oxide. To jsou jediný kytky, který tady beru. Jo, mám jako po dalších, a nechtěl z některé. Mám ještě na krumpáči, je dobrý, že to můžu brát krumpáč, a vůbec mu to neobírá ty kytky. Já to berem rukou. A krumpáče. Má posledních 7 a ho chci zničit už. No tak větky. Uvažuji, že tady začnu kopat do hlíny. O, to je úplně takový převis. Kde jsi? Já už jsem... A já tě vidím. Kde jsi? Na opačnou stranu. No to, ty... Ne, no dobré, tak. Nevidím. Trošku doprava. No tak. Doprava. Tak. Chutě, na poninách jsem. Kde jsi? Ty vole, jsem si slepej. Tu na poninách. Kde jsi? Kde jsi? Koukám na opačnou paniny. Stranu jdeš. Za, doleva. No tímto směrem choď. Jo, tam jsi. Ne. Pane, se ztrácí všechny tady miliarda bílejch ovcí. Mohl jsi taky jsou nabrnění. Nemám město. No, kde je ta? Aha, to třeba je to počkej, já zkusím najít ten flower. Jo. Tady je ten flower, ty ten flower forest je hodně velký.
To ti potom ještě ukážu. Ten je mrtvolky. Tak víš co? Nepůjdem tam, chceš nadiktovat souřadnice? No. Můžu? No. Minus 2336. No. Já jsem si vymyslel nějaký Y a 288. Je tam něco? No čítava. Je. Ne, zase mu to zabíjá. Dvoje. Prokopej se. Nebo tak no. A tady jsou ještě tady ty kytky, jaké já vezmu. Já prostě ani nevidím, že... Je lak, ale... Kamo, já jsem v texturách. Protože je lak, jde nepadají kytky. Vypadal jsem ze světa. Fakt? Jako úplně? No jo, takže už jsem na minus 600. Jo, no. Mě už to odpojilo. Jo, jak má to teda zabíjeno, tak... Nemělo by tě to zabít. Tak jak padám dole. Nevidím, že by tě to zabilo, takže... A ty už tam normálně seš? Ne. Já vidím, že už ses připojil. Já nesom ještě tam. Jo, to je asi takhle. No už, aha. Tak co, zabijí? No, takže... už jsem zamřel. Tak ty jsou řadnice? No. Můžu? Minus 2335. 47. No. A 288. A mě neodpovídá Minecraft, konečně mi to odpovědlo. Já jsem stále v těch texturách. Furt? Tak mám tě portnout k sobě? No, že nemám věci už. A jo, jak zase. Počkej, já to vyzkouším tak, jako jsem byl vtedy 72, 88. Já jsem si z toho odpojit a připojit, že já jsem měl přeškrtnutý. No dobré, už jsem to. Já se propadám. Zase je lak. Furt? Ty vole. A tak co s tím je, kurňa? Ty jo, teď to dobře naspamovalo. Ale už by to mělo být dobrý, už ty kytky padaj. Ty ukaz mi jo, tady jsou. Už to jede? To je, že já jsem se vám vzadě portoval, ty vole, 45 hodin v prdeli. To, je novou helmu, to, ještě nohavice mi chybají. Máš všechno? To je, to mi něco. Ale ať máš nástroje, popřípadně ty kytky, když ty asi tak důležitý nejsou. Já mám tak taky nějaký. Mě chybají nohavice, bude fafovat fifínek. Máš je tam třeba někde poblíž, ty tam třeba někde jenom zapadly. Tak co, je tam něco? Ne. A to jsou nohavice. Vidíš. Tak já nevím, dám další vesnici, chce se ti ještě do toho? Už ne. Tak chceš říct souřadnice domů? No. Počkej, já se hnedka mrknu. Můžu? No. Takže 232. No. 64. No. A minus 268. Jsteš tam? No, zatím mi to jde načítává. Zapadá sluníčko, že ono? Je písku. A jo, vlastně. Jo, mě to zase odpojilo. Napodobně. Fakt? A vidíš, že jsi ten příkaz použil, že by se tam teoreticky měl spawnout a už by to mělo jet. To já tady vidím ovci normálně v textuře, dobrý. Jseš tam? Mhm. Tak můžu k tobě? Ale
No. Hej. Tak dneska to bylo teleportovací díl. No. Ne, já jsem si udělal nechtěný screen ještě. Takže počkej, že... Shurikeny můžu dát, ty mě jeden přebejvá. Tak čekej, co místo čeho? Brambory? Ne. Mrkve se sem vejdou. Výborně, máme 33 mrkví. 33 mrkví. 20 brambor. Tady nějaký uhlí máme, těch mých 21, co ještě mám? Kam dáváme ty kytky? Tak já to dám, ty truhly tam velký. Ale tam už je město. Ve které? No to normálně, že tam jsou květky. A tam nic není, tak to máme nahoru, to je taková přírodní věc, ne? Tak ty máme přesně tak tady těch Oxine Daisy. A ty jsi tady ty nebral ty Azure Bullet? Bral. Jo, vlastně. Počkej. No dobrý. Jenom, že to nesedělo. Tak to ukončíme tenhle ten díl. To dneska to zábavu fakt drsný. Ty vole. Kolikrát jsi umřel? Třikrát? Dva. Dva. Tři. Počkat, no vlastně viackrát, lebo já jsem to aj pokoušel několikrát dostat naspäť mé věci. Hm. Už to chce ten sklad, lebo tam máme už bordel. Hmm. Já, počkej, jak klikneme na to, jestli se na to celá ještě chvilku navrhneme. Hmm. My už máme 30 minut, tak já nevím, jestli se ti do toho ještě chce. Tak to už necháme tak. OK. Dneska byl takový odpočinkový díl. No, pokud se odpočinkový díl. Počkej, když už tady máme nějaký čestě, a ty můžeme pomaličku přesunout. Takhle tam to ještě třeba něco. To... Takže se pláš, tak těch čestek už je docela dost. Tak to robíme mimo kamery, si myslím, že. OK, tak do příště to bude. Nebo to třeba přesunu, ta jedno. Tak to ukončíme tady vevnitř třeba. Tady takhle, pojď. Můžem? Zekir. No, hej. Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkujeme za schylutí, doufám, že se s tou toho moc nenudili, jo. Kolik jsme zkoušeli najít vesnic? 6? No. A z toho 2. 6 nebo 7. A z toho jsme našli asi jenom 2. No. Takže někde 5 vesnic nám vůbec nevygenerovalo. Nevíme proč, nevíme jak, ale... Máme to dobrý, máme 2 vesnice, z toho jednu pěkně velkou, takže se nemusíme bát, že tam třeba sem uděláme cestu přes Nether, že ano. No. Tak jo, a my se s vámi pro dnešek koučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.